Čau, dnes lidi, tady je Trno a v dnešním díle si povíme, jak ušetřit nějaký bobuxáky, pokud nějaký máte, chcete si kupovat vajíčka, tak je tady jedna šance, jak je dostat za mý bobuxáků. Samozřejmě ta optimálnější je, když si na to vyděláte pomocí diamantů, pomocí těžby, ale pokud se vám třeba nechce čekat, tak je tady jedna varianta. V šopičku máme takzvaný Forever Pack a ten se nám mění zhruba každý 2 dny. Jak si můžete všimnout, tady za krásných 50 bobuxáků, takže je to velká úspora vůči tomuhle 400 bobuxáků, když po nás Preston chce, tak si můžete takhle jednoduše to koupit. Samozřejmě nebudete tam jít vždycky, krásně se to obměňuje. Já tady mám docela dobrý věci, mám tady i glittering, uvidíme, co tady ještě schovanýho na straně, ale teď si koupíme za 50 bobuxáků tohleto nový exkluzivní superhero vajíčko. Takže jdeme, 25 tisíc tady máme a 50 zaplatíme Prestonovi, přispějeme mu prostě, aby měl na jídlo, na dovolenou. Tak, je to tam. A takhle si tady pozbíráme tuhle tu cestičku. Tak, a bombička, co se nám tady ukazuje, nejde tam vidět, nějaký bundle pak tam bude 100%. No a teďka zase třeba počkat nějaký 2 dny. A uvidíme, třeba se vám někdy naskytne štěstíčko, že tam budete mít toho huge. Může tam být samozřejmě i huge, anebo tyhle ty vajíčka. Takže doporučuji na tohleto koukat, pokud chcete něco ušetřit, nechcete si utrácet 400 bobuxáků rovnou, tak tady za 50 je i tato možnost. Ale říkám, pořád nejlepší varianta je na to ušetřit těch 13 milionů, koupit si to, pokud chcete zkusit svoje štěstíčko, že by vám třeba padl Titanic, nebo tyhle ty dva krásný hugeové. Tak, já to mám hezky u sebe, koukám, že tady mám plnou questíček tady hotovený na další rank, tak si to tady spolu pozbíráme, aspoň se podíváme, jaká bude odměna na další úrovni, teď jsme titáni a uvidíme, co bude na čísle 22. Kolik tady vůbec bylo? 45 tisíc. No, pořád se prostě moc jako nepřidává. Na to, kolik je diamantů ve oběhu, tak tady nedává nic moc slušný jakoby odměničky. No, to si normálně všechno pospojíme těžbou. Tady už jsme na 50, třeba se jednou dostaneme na milion, ale nevím, jestli ta hra takhle dlouho bude existovat, aby jsme se třeba měli nějakou 100 úroveň, kde by byl třeba milion. Co tady bylo nejcennější? Možná tohle, to 122 tisíc, charmy, 188 pajnaty možná, no, klíčky 211. Klejmujeme, OK, rank a jsme sentimelové, OK, tak se ukáž, co si pro nás, to si dělá srandu, jen takovéhle vlaječky prostě, za 60. úroveň vlaječky za 197 tisíc, 100 tisíc, no, jsme se trošku pošoupli, ale jinak je to tady docela asi nic moc, tohle ten rank, nic moc zajímavého, klíče maximálně, no, tohle, tak tohle je hodně slabý rank, ale tohle je teda hodně, ale hodně přesně slabý rank, jako. Tady vůbec není nic dobrýho, jako, co by stálo za to prodat, prostě, nebo něco takovýho. Proč? Kdo tohle vymýšlí? No mi řekněte, kdo vymýšlí tenhle ten odměňovací systém. Fakt to nechápu, No a když máme ten nový rank, tak si samozřejmě skočíme dokoupit pár obojků, takže tím pádem by nám měl přibýt jeden pětíček, aby jsme ho mohli mít equipmího za 1 075 000, jo, okej, to jde, super. A mohli bychom si dokoupit ještě na otevírání vajíček, egg machine. Tak a kolik můžeme, ty já už jsem tady nakupoval dvoje, tak super, tady rovnou doplníme, to bychom měli kompletní, tady to mi přijde zbytečný si tohleto dokupovat, pustí 15 slotů dalších, ale u těch peťáků, pokud na to máte volný robuxáky a bobuxáky, třeba se nějaký ušetřili za to vajíčko, tak určitě bych asi tohleto koupil, že čím víc petů máte, tím vám to dělá větší damage, čím víc těžíte a tak dále a tak dále. Koukám, že na té síti nějaká poštovní schránka na rohu ulice, tak zaskočím ještě podívat. Tak jdeme na to, co jste poslali. Jo, tohle ten žebříček, to je hrozně zakódovaný, tak uvidíme, jestli na to přijdeme. Clover Fairy, co je můj nejsilnější pet teďka? Já myslím, že mi padla nějaká tahle ta čtyřlístkovka. Nejsilnější petové, tady 5.19, ale není Shiningu, no. Ale jo, teď je to můj nejsilnější pet, to mi připomíná, že asi máme někoho ve školce ještě. Pojďte už domů, aký děcka. Tak kolik, 138, jej, not bad, ale jako, kdyby tady třeba padlo to vejce jedno, nebo něco takového zábavného, tak jako, to se tady mi taky často moc neděje.
Tak, tyhle tam naházíme teda. Máme je, skováme a tady tím to doplníme rovnou. Stejně více jak 300 level Lucky Luck se nedostanu. Tak, bombička a můžeme se vrátit do té poštovní schránky. Jo, takže tu mám silnější, takže v pohodě. A děkuju. Co ty si nejlepší? Co tohle to je za peťáka? Jsem ještě neviděl. Budu muset fakt projet ty vajíčka. Ahoj, tohle je pro tebe, díky za Lucky bločky. Ahoj, Parabea. Pozor, diamantový charmy, tady někdo ví, co mám prostě rád. Kuska, 300 tisíc diamantů z bagu zabalený. Díky moc, díky moc. Medvěd Tomíček, tady nějaký treasure hunter, tady mám koupený i tyhle jakoby lepší, takže ale děkuji za poušníky. A pan Terníček se nám koukám vrátil, rozbíječ těch čarmíků, nice, díky, vlaječka, 99 party boxů, nice, děkuju pane Perníčku. Něco, aby jsme pořád nejedli jenom ty brambůrky, tak tady je zdravý jablíčko od pana Perníčka, banánek, sakra, ten kluk chce, aby byl úplně zdravý asi. Děkuju moc, komety, jo, komety se hodí do klanovek, někdy tam naskočí prostě. Tak, teda tady se zase nějak neprolisovalo, ale vidíte všichni, že to je od pana Perníčka prostě. Tak jo, děkuji všemu za dárečky. Tak ok, no a co teďka teda dělat pět simulátorů? No podíváme se, co je v klanech. Klaníkový války, break, jasně, ty jsou v pohodě, na ty paňaty. 38, tak já to tam jdu ještě na závěr naházet, ať trošku pomůžeme trošku zase klanu. Myslím, že tyhle ty klanovky, všichni se na ně těšili, že budou nový klanovky, ale už by to chtělo mega velikánský odpočinek. Je to fakt jako nudný, ale jak říkám, jak psal David, tak teoreticky bychom teďka to měli jet 14 dní. A pak bychom se měli dočkat týdenní jakoby pauzičky, takže z toho samozřejmě vychází, že updateček bude teda zase za nějaký 3 týdny. Tak a tady naházím ty pajnaty, ať si tady doplníme tenhle ten úkol spolu, když jsem tady. Tak. Na to tam hodí nějaký bodíky navíc. Hlavně mě, když se tady házím. Tohle to je fakt nejpotravnější úkol, prostě ty pajnaty, to je prostě nejdražší úkol. Takže já se ani moc nedivím, že tohle to jako... Fakt jako, že to nikdo nebaví, tyhle ty klanovky, no. Ale tak nějak to zkusíme doklepat, zkusíme se nějak dostat do této 50, ale... Bávám se, že tohle to bude hodně těžký, tohle bude hodně těžký. Co všichni píšou, že to hodně lidi skriptujou, no prostě, takže vám to automaticky dělá to, dělá body, dělá vám to rovnou úkoly a doufám, že to Preston jako má trošku pohlídaný, ale moc tomu nevěřím. Tak jo lidi, to by bylo asi všechno z tohoto videíčka, fakt nic jiného tady není co dělat. Coming soon, jo, coming soon za 3 týdny. Tak jo, mějte se krásně. A doufám, že tam máte taky to štěstíčko a máte tam nějaký dobrý předměty v této Forever Paku. Ciao.